Takže dobrý den, já vás zde také vítám, a to za Ministerstvo zdravotnictví, které je zprostředkovatelem a zprostředkujícím subjektem v rámci programu implementace švýcarsko-české spolupráce na Ministerstvu zdravotnictví. Zkráceně se jedná o program zdraví. Zde máte vlastně vymezení té naší role, je to pouze informace o tom, co všechno odbor evropských fondů na Ministerstvu zdravotnictví v rámci švýcarsko-české spolupráce dělá. Ještě bych zde ráda zmínila, že Ministerstvo zdravotnictví zajišťuje také částečně spolufinancování těch jednotlivých subprojektů, které jsou poskytnuty v rámci těch daných výzev, a to 15%. Globálním cílem programu je posílit primární a sekundární péči na regionální a národní úrovni, a to se zvláštním důrazem na seniory a znevýhodněné a umírající občany. Je to v podstatě podpora dlouhodobé, geriatrické a hospicové péče. Je to vlastně jediný dotační program, který se takto komplexně tímto druhem péče zabývá. Globální cíl je dále rozšířen na tři specifické cíle, a to takový hlavní, což je zlepšení dostupnosti a kvality lůžkové ošetřovatelské domácí péče o seniory, handicapované, znevýhodněné a osoby v terminálním stádiu života. Dále institucionální a profesionální posílení nestátních neziskových organizací, zase v té oblasti péče o dlouhodobě nemocné, osoby v terminálním stádiu nemoci a geriatrické péče. Nestátní neziskový sektor je především v rámci této péče velmi důležitý, a proto Ministerstvo zdravotnictví velmi rádo podporuje i tento sektor. Posledním cílem je zvýšení schopnosti veřejné správy v oblasti rozvoje politik právě zase té dlouhodobé paliativní a geriatrické péče. Ty cíle jsou dále rozděleny do jednotlivých aktivit. První aktivita je zase taková hlavní, kde je nejvíce peněz, protože ta je nejvíce investičně náročná. Je modernizace a obnova infrastruktury pro rozšíření a zkvalitnění lůžkové péče. Dále aktivita 2, což je modernizace a obnova terapeutických prostředků v rámci domácí ošetřovatelské péče. Dále je to podpora institucionálního zajištění nestátního neziskového sektoru. A poslední je právě podpora udržitelnosti zdravotních systémů, kde je vlastně podpora těch jednotlivých politik. Dále vidíte rozdělení té alokace programu na jednotlivé aktivity. Je to všechno ve švýcarských francích. Vlastně ten kurz se používá jakoby aktuální před daným vyhlášením výzvy, proto je těžké zde stanovit, kolik je to vlastně v současné době v korunách. Je to 11,180 milionů švýcarských franků, se státním rozpočtem je to přibližně 13 milionů švýcarských franků, a zde vidíte to rozdělení. To rozdělení je právě podle investiční náročnosti těch jednotlivých oblastí. Geografické zaměření v rámci aktivity 1, to byl pouze Olomoucký a Moravskoslezský kraj. V rámci aktivity 2, která byla v první a ve druhé výzvě, to byl zase Olomoucký a Moravskoslezský kraj. A v rámci třetí výzvy se nám podařilo vlastně rozšířit na území celé České republiky. Aktivita 3 potom vždy byla na území celé České republiky a aktivita 4 vlastně také na území celé republiky. V rámci první výzvy byly podpořeny první tři aktivity. V rámci druhé výzvy, protože ta první aktivita byla vyčerpaná, tak to byla aktivita 2, 3 a 4. A v rámci třetí výzvy, která byla ukončená 13. března, to byla aktivita 2 a 4. V rámci aktivity 1 bylo předloženo 18 žádostí, ovšem alokace dovolila vlastně podpořit pouze 7 těch daných subprojektů. A 4 subprojekty jsou v současné době jako náhradní, takže pokud by se podařilo ušetřit někde peníze, mohlo by se podpořit další z těchto náhradních projektů. V rámci aktivity 2 bylo předloženo 7 žádostí a v současné době probíhá realizace 5 projektů. Protože tato aktivita byla i v rámci třetí výzvy, ta informace zde ještě není, protože ta skončila
vlastně minulý pátek, ale bylo předloženo 23 projektů za přibližně 19 milionů korun. V rámci aktivity 3 bylo předloženo 41 žádostí a v současné době probíhá realizace 24 těch subprojektů. Aktivita 4 ta zaostává, předloženy byly pouze 2 žádosti a probíhá realizace jednoho subprojektu. Zde máte příklady těch jednotlivých subprojektů v daných aktivitách. V rámci aktivity 1 je to v oblasti hospicové péče, je to hospic na Svatém Kopečku a dále jsou to především odborné léčebné ústavy a léčebny dlouhodobě nemocných, fakultní nemocnice v Ostravě, Bílovecké nemocnice, Sdružených zdravotnických zařízení Krnov, sanatoriu Jablunkov a Moravský Beroun. Tady máte příklady té aktivity 2. V rámci paliativní péče je to především Charita Zábřeh a dále medic a zdravotní péče společně s ručením omezeným. Aktivita 3, která je taková nejrozšířenější, protože je na celou republiku, tak je to především diakonie Českobratrské církve evangelické, hospicové občanské sdružení Cesta domů a dále bych zde zmínila projekt České společnosti paliativní medicíny. Já vám děkuji za pozornost. Zde máte pouze kontaktní osoby v rámci toho programu, to znamená osoby, které jsou zaměstnané v rámci oddělení finančních mechanismů. Jinak veškeré informace o tom programu naleznete na webových stránkách Ministerstva zdravotnictví mzcr.cz.